Hello, people. How's my day? Yeah. Tudo certo. Mě ti bedenky, no dobře, dobře. Ačkej, já to tady musím trošku. Konečně můžeme udělat ten úkol, nebo aspoň doufám. Trošku jsem běhal po okolí. Cože? Máte zavřeno nebo co? 24 hodin, ale. Tak, paní, já vás zkusím ukecat. Feeling thirsty? I can take care of that. Já, můžu ji ukecat. I was planning on sitting this one out, but for some reason, Dobrý. I can't help but like you. I'm with you. Let me have a word with a few other folks, and I'll see if I can't round up some more members for this militia you're creating. While everyone does own a gun, we can stand to be a little better equipped. The general store probably has what we need in stock. All right. Be careful out there. Tak, teďka zajdem za tím dědou, že tady paní s náma jde. Dědo, safe. Howdy. What can Easy Pete do for you? Too dangerous. Only kill all yourselves if I let you touch it. Better leave it buried, safely. Výbušní 25, kámo. Vím, jak se starat a jak zacházet výbušninama. Guess you know what you're doing. I'll go dig it up and get it ready. You'll have it by the time the fighting starts. Tak. Keep your gun. Pak zbývá ještě... Ještě ten obchodník by nám mohl něco dát, ale ty vole, já myslím, že v obchodování nemám dost velký a to, abych ho ukecal. You looking to buy some supplies? Now just hold on. I never voted to take on the powder gangers. That's a 1000 cap investment you're talking about. No, 14.25. Right. Just keep me out of it. Is there anything else? Počkej. Tape? Tak to všechno nám zvyšuje charisma, je na ukecávání a na obchod. Já myslím, že jo. Takže si dopneme absintík. K tomu si dopneme... něco by to ještě mělo být. Mentaty, charisma, vnímání, jasně. Neberte drogy, dětka. Ty vlastně si neudělám závislost tohle, to by zase byla ostuda. Co tu ještě máš? Moderní lékař? Ne, ale někde jsem tu měl časák na obchodování, možná. Skotská, přidává charisma, dáme si flašku skotský. Proč ne, konec konců, ale... Tady opravdu není žádný časák, který by mi pomohl společenský život. Jenom řesnictví, aha. No, tak to se obávám, že mi asi... Že mi ani všechny ty drogy, co jsem teďka spolikal, ty vole nepomůžou. Zvlášť mentaty, zapil to absinten, ty vole. Tak jsem myslel, že mám ještě ten časák, no ale nemám. Ne, nemám na to prostě. Dobrý, tak jo, tak bez tebe si obejdem. Ještě můžeme zkusit doktora. To by mohlo vyjít. Nebo co, nemáš teď nějaký časáček, co? Autíčka a popelníček. Autíčka a popelníček nepotřebuju. Jinak už jsem ty schránky tady prolez, protože v těch schránkách bývají právě tyhle ty časáky, jenže oni fungují jenom dočasně. Ale jak by se to tady zrovna hodilo? Kamo? Welcome back. I had hoped you wouldn't need to come see me again so soon. What can I do for you? Seems like wherever I go, it's always the same. Folks just never leave each other alone. Well, I'm not much good in a fight with my bone leg. And my supplies are scarce, but I'll give you what I can spare.
Ona to prostě tak dál. Takže pohoda, ani se mu nemusou kecávat. Alright. Tak se do toho můžeme pustit. Lehce zbořený absintem, ale zas ty mentaty, ty vole přidávají vnímání, budu se líp trefovat, no. Tak doufejme, že ty chlapci přiběhnou dřív, než to ze mě všechno vyprchá, bude mi tak akorát blbě. Máte doplnění zásoby? Výborně. Healing zadarmo. Alright. Týpku? Týpku? Hey, so what's going on? Did Sunny agree to? Sunny is not, huh? Well, I guess that means we're ready to go. Unless you think there's something else you can do. Nah, let me do it. All right, I'm ready. I hope. Time to look alive. The powder gangers are here to play. At least six. They look pretty mean. Oh, Easy Pete came through with the dynamite. Here's your supply. I really hope I don't blow myself up. I'll be set up near the store. Let's hope that the gang doesn't manage to make it that far. Alright. Cool. Let's do this shit. Save Enoch. Dynamit nepotřebuju, ty vole. To je pro vás, děcka, užijte si s tím. To tady jako zaujmuli takový ten position, že vidím, máme soukusí. Začneme útočit rovnou, nebo počkáme až. To bylo... Oni už střílej. Fuck. Jako jako bez varování takhle. Jako to je nějaký drsný, ne? Jako kámo, ty jsi mohl říct něco na sebe, protože tohle svýho rozhodnutí teď budeš velice litovat. Jo, nesnáší mě prašní gangstři, no to je v pořádku. A mají mě rádi vesničani tady, no je to v pohodě všechno. Tyba to bylo úplně easy. Okay. Here, these are technically Crimson Caravan funds, but I know they'll understand once I explain things. I'll stick around for a bit longer, but I'll be gone in a few days. If you ever visit New Vegas, look me up at the Crimson Caravan camp. Mm-hmm. All right. Týpek si na to vzal baseballovou pálku. Velký genius. Blech. No jo, ale co teď, ty vole? Dobrý kolobrt. Co teď budeme dělat, vole? No, opravíme zbraně a promyslíme to. No, vzhledem k tomu, že na DLCčka ještě brzo, tak uděláme tohle, no. Takže razíme do Primce. Což je... Ty vole, fakt nemůžeme běhat nějak rychlejc. Z toho vykvetu. Ale Primec je hned tamhle, takže tam jsme za minutku. Já bych si tam mohl portnout, ne? Já jsem tam před chvilkou byl, protože jsem šel okolo, tak se mi to objevilo. Ale třeba tady potkáme něco zajímavého. Teď jak jsem šel zpátky, tak mě tady odlapil nějaký random týpek, ty velké mě tady sral. A tamhle, jak byl ten týpek, co chtěl zachránit tu holku a já jsem ty kretary nemohl za boha ujebat minule.
ty obrovský předostý gekony. Tak nakonec jsem si na to vzal hromadu granátů a všeho možného a horko těžko jsem ty hajzly udolal. A týpek se tam najednou zjevil a říká, jo víš, protože tam byly jenom mrtvoly, žádná holka. A říká, jo víš, já jsem ti s tou holkou kecal, já jsem jenom chtěl, aby si to tady vymlátil, abych si mohl vzít to, co je dáme v té bedně, ty vole. No tak jsem mu ustřelil makovici a bylo. Čurák. Naprostý čurák. A někde nahoře v těch horách je jeho mrtvole. Hnící. Dobře mu tak, tyhle. Tady byly taky dva obří koně, tyhle. Ty jsem taky odpražil. Takže máme vlastně čistou cestu. Což je dobře, protože... A kurva. Vypršeli ze mě randály. Do prýmu se prý nesmí, protože... Co to tam nepobíhá? Co to tam pobíhá? Co tam pobíháš? Vás tady pobíhá nějak víc. Hezlové mrňový. Fejvínek. Fuck. Sviňák. A radiace, výborně. Nic užitečného, nic užitečného. Co tohle to za blikárnu? Nevím, co to je, ale to je určitě nějaký vole modovaný gekon, který ho prostě nezabiju, kdybych se posral. Tak počkej. Tady je furt ta radiace, ty vole. To není dobrý, ty vole. To prostě vůbec není dobrý. Si potřeba zlámat nohy. Nechvělej ty hovne. Ale náboje, kámo, na takovýhle nesmysly tady. Co pak se ti stalo? Už tě to nebaví, co? Co ty hovne? Baví! Kde to máš nejslabší, ty vole? Monstru, ty vole. Prase. Fuck. Ještě tady vejou nějaký bestie. A my nemáme náboje, chlapci, jako. My nemáme munition. 66 nábojů do pistolky. Pak možná pár nějakých blbostí, co jsem někde našel, ale... Jako nebude to žádný zázrak. Druhá, nejšou, fucking nejšou. Co to je za zvuk? To je můj komp, výborně. Co? Ale jenom tak. Jdi do prdele. Ty, dovnitř musíme, předpokládám... Jo, ono je to oplocený, ne? Takže musíme přes ten mostík. Musíme tady přes ten mostík.
Nebudou nasraný, že mám na sobě uniformu NCR. Týpci z NCR. Nepoznají, že jako nejsem s nima. Jo, ty vole, to těžko říct, vole. Tak šup, kudy se leze dovnitř. Vole, absint trval teda jako díl, než ten vizor, nebo co to bylo. Tak otázka je, jestli tady pokeca s tím Vojclem, nebo rovnou zajdem tam. Tady je totiž, tuším, někde ještě Vojcel, ale můžeme jít rovnou tudy. A vlítnout tam jak utržený vagon. Já s tím pokecám, v rámci dobrých vztahů. Teda myslím, že byl někde tady. No. Hey, I'm Sergeant McGee, the new California Republic Army, 5th Battalion, 1st Company. If you want to talk about something, speak to Lieutenant Hayes. Aha. I'm from the hub originally, but it's been a long time since I saw it. I'm on my second tour here. Most non-commissioned officers are. Right. Yes, sir. Co napřed mělo rychle, ne, ty vole? Aha. Hayes? I'm Lieutenant Hayes, barit, California Republic Army, 5th Battalion, 1st Company. What's your business? We were sent out here to hold back the tide of convicts from the correctional facility. As you can probably tell, we aren't doing the kind of job we could be doing. Mm-hmm. Mission isn't a problem. The problem is with supplies. Convicts are better armed and organized than our intel initially suggested. I'm trying to get some reinforcements here, maybe some guns with some firepower, but... Things are just going slow. Uh-huh. Most people just call it NCRCF. That's NCR Correctional Facility. A little bit ago, the convicts there staged a coup. Killed the guards that weren't able to escape. And have been ransacking the area since then. Not much. They've taken to calling themselves powder gangers. Mostly because they've taken to using the explosives meant to clear boulders as weapons. They got organized faster than I would have thought, most of them at least. Thankfully, the small group in town here seemed to have split off from the main force, so they aren't getting anything in the way of support. All right. Počkej. Ne, all right. Tak s týpkem jsme se sice pokecali, nedozvěděli jsme se ani hovno. Jo, mám na sobě oblečení vojáků RNK, no a co? Evidentně jim to nevadí, klukům. Takže jako není problém, to jdem. Ty to nechte, no. Tak, jdeme sbírat miny. Klasický. Klasická záležitost. Dobrý, čistý. To neříkej mi. Neříkej mi, baby. Nejsem tvojí holčička. Tak dále. Co chcete mi říct, že... Nechat lampy svítit, ale kancelář šerifa? Sounds interesting. Oh. Aha. Dobrý, tak... Yeah. Tak jak to vysvětluje, co se stalo s šerifem? Nebo ne zrovna vysvětluje, ale je jasný, že už se dlouho nikam nepodívá. Respektive nikdy. Alright, to je všechno jako užitečný, co tu máš, jo, chlapče. Dobře. Ne, že bych tomu věřil, ale dobře.
Kolik máme nábojů? 59, tyba. Tady určitě teďka naběhnou ty týpci. A jo, tamhle je. Fuck you, asshole. No, máme rázem 20 nábojů. To jsem, ty vole, pistolník. Podívej, že hodnáře potížistý, no, si nepotřebujeme, no. Co máš ty na sobě za náčer? Náborčí hodnář. Taky prdu. Alright, máme nějaký náboje. No to jdeme na to. Ještě klasická kontrola popelnic. Kartáč cigár. Jasný. Cigára se dobře prodávají docela. I don't know what it was brought you to Prim, youngster, but you might want to rethink your plans. Town's gone to hell. Johnson Nash is my name. Husband to Ruby Nash. Lived in Prim going on 8 years now, thick and thin. I'm a trader primarily. For what it's worth, if things like they are. I also run the local Mojave Express outpost. Mm-hmm. Well, I don't got any work right now, so I can say. I'll tell you whatever I can. You have a delivery order you can show me. Oh, you're talking about one of them packages. That job had strange written all over, but we couldn't turn down the cash. Co to bylo divnýho? Well, now that you mentioned it, a few nights back, one of the townies was out scavenging for a supply. He said he saw a fellow with a daisy suit come through with some of them Great Con misfits. They was talking about a chip. Well, for that, your best bet is going to be talking to Deputy Beagle. Since they came to town, he was keeping a good bit of notes on them, and he was slinking around Bison Steve when your pretty boy friend came through. He may have heard where they were going. Yeah. That cowboy robot had us hire 6 cooks. No, actually, ten cowboy totiž udělal svou objednávku. Something a little different. Paradise, chess piece, that kind of stuff. Last word I had in the office, it looked like payment had been received for the other 5 jobs. Guess it was just your chip that didn't make it. First deadbeat we hired to do the job canceled. Hope a storm from the divide skins him alive. Do předělu se taky můžeme podívat v rámci toho DLCčka jednoho, no. Nope, different fella, bigger. Had himself a face on a screen, and he talked more like you and me. I guess I don't. A Beagle had some notes he was taking while he was eavesdropping around the pub. No, jo, ale kde ho seženu? Yeah. No, počkej, takže co teď? Bonnie a Clyde. Já myslím, že tady asi nic moc jako nepotřebujeme zatím. A jdeme teda vystřílet tady ty týpky. Tady oni vyhrnou 9mm randálou, ty vole. Počkej, už jsme u toho. Tak, krásně opravená. OK, let's do this. Whoop. Žádný sraní s tím, co? Jenom spustíme palbec. Alright. To pojďte, ne? Nesráčeme. Ty vole, proč mám tak strašně jako chabý míření?
Nehní, vole. Right. Kovbojský klobrt. Ne, třeba kovbojský klobrců. Budí světlo. Jasný, to je zrovna ten, teď jsem sebral přesně to, co bych býval potřeboval, aby mi to zvedlo to obchodování, ale ono by to asi stejně nestačilo. Cíle berem. Těžká, vole, tak to jako neklapne. Alright. No vidíš, tak je hodnej. Že bychom to zkusili tou puškou spíš. Asi výtah. Nevšim chlapče, že ti upad kvér, viď? To vidíš, ty vole. To jsou moje superpowers. Alright. Alright. Dobrý, tak si asi zlepšíme palné zbraně, aspoň na 50. Co budeme potřebovat? Vědu dáme na 5. Zračnictví se bude jaký hodně hodit, no. Ty můžeš ukecat každému čemukoliv. To opravování možná taky, no. Opravování dáme teda na 25. Obchodování na 15. Otvírání zámku 35, to by šlo. To je docela pěkná brýle. Brýle, vole. Helma s brýlema. Čerstvá hruška. Barem čerstvou hrušku, ty vole. Dlouho neměl čerstvou hrušku. To je ten týpek. A něco mi říká, že už si nás všimli, kusí. Tak pojď. Bomba pomenovat. Fuck. Jesus.
Šikovný, šikovný. Tak co tu máme? Já mám skoro žádný steampaky, ty vole, jako jo. Jsme poměrně v hluboký prdeli. Léčíme. Fuck. Co s tím překáčkem tady byl dneš, kámo? Se posral. Tady máš prknem, ty vole. To je moje speciální hřebíkový prkno totiž. To bok jako prošel. Ty vole, kožená zbroje je docela dobrá. Tak a už to neunesem. Už jsme naprosto v prdeli. A jako ten plamenomet si myslím, že tu můžeme asi nechat. Konec konců. Okay. Tak jo, typku, můžeme jít. Ne, myslím, že nic toho nepotřebujeme. Maximálně tak čistou vodu. Pojď. I don't suppose you came here to rescue me. Why, yes I am. It's a pleasure to meet you. I'm in a bit of a predicament here. I'd be most appreciative if you'd set me free. Indeed I do, good sir. I would be thrilled to share that information with you as soon as I am released from captivity. Kdybych měl větší řečnictví, to by mi to řekl ještě než ho osvobodím. Oh, that's just marvelous. I think I'll be making my way outside now. The air is a little close in here. Jestli o to zkusíš utéct místo, abys mi pomohl bojovat, tak je vlastně sejmu. To nemusím říkat. Já nepotřebuji, aby mi bojoval. Oh, that's so gracious of you to offer to bodyguard me like that. But... Jak myslíš? Chlapci už tady nic jiného nemají. Tak já si vymlouváno. Ty vole, já už nic neunesu, vole. Sedu na to. A videa? Tak je rozhodnuto, nebudu se utáhat ten blbej vulkán. Těma malým rádem se dá aspoň léčit, ty vole, ale jako obří plamenomet mě asi tady úplně... Alright. Ty vole, kam jsme se tady dostali? Já jsem odsud asi vždycky ty vole prostě vypálil, jak rychle to šlo. Jsou mi věci. No jasný, to je ten výtah. Co bylo? Jesus fucking Christ. Thank you.
Zbrojení. Do kurva. Tak. Vymalovaný týpek. Ty se mi tady chceš chovat. To nepůjde kámo. Ty vole. No, my jsme tak nechutně přeplněný, ty vole, že to je prdeli, no. Piči. Se ještě něčeho zbavíme, no. Tohle je moc dobrý. Tak tohle to zahodíme, třeba... Tohle je třeba, co, už dobrý, jo. Tak co chlapci, to je všechno nebo? Ježíš! Noha minus. No, plně nadskočil radostí. Skvělý. Spousta RNK peněz, který se tady prodávají blbě, protože jsou z nějakého důvodu nejsou zařazený pod různých. Což nerozumím, proč to udělali kucím. Hele. Počkej, neobešli jsme to? Neobešli. Ty vole, ten hotel je mnohem větší, než jsem si myslel. Předválečný čampac. Já je potřebuji předválečnou hlučku. Teď už určitě chodím ale dokola. Ty vole, to je chaos, zmatek, hysterie. Ještě koukneme nahoru, ne teda. Mhm. Ty vole. A jo, tak tady už to možná nadějně nevidím. Dobrý, tak kudy ven. Bychom měli. To je peklicou krávu už. Slušný. No ale počkej, tudy se jde přeci odsud. Tady.
Potom... Tady je. To víš, že jo. Tak, chlapče, nechám si hodně poradit a utípnem to. Zjistíme, co zase příště. Here you are. Well, that was quite an adventure. We taught those convicts a thing or two, didn't we? Breaking myself out of a hostage situation. Not to diminish your role in it, of course, but it was quite thrilling. Problem is, there's still no law in Prim. What are we to do the next time ruffians menace us and hold us hostage? Mm-hmm. Ah, yes. My memory is much clearer now that I'm free from my bondage. Mm-hmm. I was scouting, performing recon, gathering information on some of the powder gangers, when some great cons arrived with your friend in the suit. They were talking about some delivery they took from a courier. I assume that was you. They said they'd be heading through Nipton to Novak to meet a contact there. All right. Ale můžeme tady rovnou vyřešit to šerifský voser. It should be someone brave like you and more of a homebody. Someone who will settle down and watch over us. I heard the powder gangers talking about someone in the prison named Myers who has some experience as a sheriff. He may be a good choice. Also, with the NCR so close by, you may be able to get them to take over the town. Not sure why they haven't helped out already. Okay. You will. That's just marvelous. I'll start thinking up questions for the interview. The sheriff that was incarcerated up at NCRCF may be a good choice. You also need that NCR guy across the road to take the town under his wing. Although martial law doesn't sound so fun. Já si myslím, že jde šerifem udělat tady na robot. Což bych přesně udělal. Howdy, partner. Welcome to the Vicky and Vance Casino and Museum. Já mám věda 30, takže můžu. Já mám fakt věda 30. Tak to je hustý. Law enforcement protocol was reinstated, partner. Initializing use of force authorization. Authorization found. Yeehaw! Nádher. Happy trails, partner. Tak co, jste tady spokojený, co? Co chlapci? Jo, tím to tady pro mě končí. Teď už prostě jdeme rovnou do toho Novaku. No, tak to, tím to tady pro mě asi jasné, děcka. To má hustý kovpůjský boty, tohle jsem si nikdy nevšiml. Hustý. No, tak jo, tak zatím pak.